Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u 46. dílu ze série Antrstr, teď tady upravu nabíječku, porvaní do prdne. A vítám vás ze serveru Ice of Ice Online, jak chcete. A jak vidíte, už teda nás zbývá pouze 15% do levelu 45 a ještě jsme se nedali talenty, takže já myslím, že tady můžeme něco frknout, že to bude docela a jedno. Mně se tady strašně moc se mi to tady nechce zkoumat, co to je za talenty, ale myslím si, že tady ten je dobrý. A ne, to je na hovno. Možná, ale je to dobrý. A ono tak váš pohled do trenci. Tohle bychom si mohli dát, no, tak třeba se zráme, já se to nevyznám. Ono je to stejně jedno. Teď ty talenty stejně je to úplně jedno, to si pak na 80 se stejně bude měnit. 85. Můžu lognout VSG, ale myslím si, že se stejně nepůjde, zkusím ještě ABčko. Protože jak teď už docela dlouho jede Twin, tak tady na ISU mně přijde, že hraje hodně málo lidí, když se kouknu, 45, tak máte 6 lidí vůbec, jo. Protože dřív třeba hrálo 30, jo, takže prostě... Je to rozdíl jako prase, no. A my se už teda vydáme XP zase dodělat nějaký ty questíky. Takže já se tady dám stopky. A myslím si, že od minule se tak nějak nic nezměnil, co se týče kanálu. A dost myslím si, že ta Hunter Story, ta série, už vás taky tak nějak moc nebere. Furt tam lajky nějaký jsou, ale jak jsem jich říkal, chtělo by to dost nějakým způsobem ten kanál oživit. To už jsem přemýšlel minulým díle, co všechno by se dalo udělat, abych kanál oživil. A ještě nevím, jaký byly vaše ohlasy, protože já tady to video vlastně nahrávám a tam to ještě nemám ani na YouTube, jo, takže zase to není prostě úplně mega aktuální, no bohužel. Tak, já ještě se tady dodělám teda, jo, tady nějaký kundival to měde. Já se ještě musím teda dodělat tady questíky, si doděláme. Pojď sem. Rodberry. Těch máme ještě několik vzít. A už je docela tahle oblast štve. A to z důvodu, protože už jsme tady docela dost dlouho a chtěl by se to už přesunout do nějaký jiný oblasti. 45 až pade, ale já vůbec nevím, která taková oblast je. Hele, tady něco. Badlands. Hustý. Já myslím, že bude úplně ideální jít do... Já tady nechci zase celý díl do Tanarisu, no. Tady nechci celý díl hledat v mapě, jak to rád dělám někdy. Takže by se pak mohli zajít do Tanarisu. A to už si myslím, že je zbytečný točit, jak letím do Tanarisu, takže to bych si potom asi ustříhl, to byste o nic extra nepřišli. Ale nevím, ještě se tady doděláme nějaký ty questy, však není kam spěchat, ale zase je fakt, že v této oblasti jsme už hodně dílů, takže už by to taky chtělo nějaký to, zase nějakou tu změnu prostě. Už máme 16 těch Rodberry, tak ještě pár. Co to se bude vedej? Teď jsem přišel ze školy právě. Vyvinčil jsem pejska. A přišel jsem ze školy. A jsem zase unavený, ty vole. Zase to byla nuda jak svině, jako vždycky. A naštěstí už je květen, tak už to se na chvilku přežiju. Ono ještě víc nasede. Když je takhle hezky, víte co? Když je takhle hezky a vy prostě máte hnízdo v té zasrané škole, to prostě úplně... To mě prostě fakt vůbec nebaví. Nevím, jaká kategorie lidí se na mě dívá, ale... myslím si, že někteří z vás ještě taky chodí do školy. Většina teda z vás. A určitě víte, že to je strašná nuda ta škola. Jo, já tady mám na sobě 3 a nedávám to vůbec, to se nedává.
Vidíte, jak je to hardcore? Jako zašel bych si nějaké to BG, protože to by mohla být velká prdel. Počkej, dám ty tam trapu. Ty vole. Proč to nedělám víc si trapy? Ty vole, jste úplně pro. Vidíte ten skill? Životu. Wow, to byl hodně zajímavý boj. Tak, a jak jsem říkal, myslím si, že někoho z vás škola nebaví. A jestli někoho, jo, tak jste kurva divný. A hlavně je to strašná nuda, já tam vždycky tak strašně usínám. No nic, no, už jdeme se bavit o jiným tématu, to není glovku. K vovku je třeba to, že mám vyschlou hubu, musel se napít čajíčku. Jo, to je strašnou žízeň. Ještě že tady to pití mám, protože jinak bych byl úplně v prdeli. Tak to byla OP. O kurva, to nebylo moc OP. Chtěl jsem říct, že to byla OP. Jak se tomu říká? Disengage, ale ona až tak OP zase nebyla. Já jsem koko, ježiši, proč jsem zase nabral dalšího, mi řekněte mi, proč jsem tak vypatlaný. Já neumím switchovat targety, aniž bych na ně klikal. Jak to děláte třeba v FPčku, to byste mi taky mohli poradit někdo. Já switchuju targety, že na ně prostě kliknu, že jo. A ono tady určitě aj nějaký jinak. Možná tabulátorem, že jo, ale to je takový nepřehledný, možná lepší se to normálně klikat. Tak, a kurva, kde už jsou ty rodberry, já bych ten quest už rád dodělal, já ho tady dělám už. Co týden, jo tady. Výborně. Pojď. Já vím, že to expení není extra zábavný pro vás, že hodně z vás se třeba ani nebaví, jo. Ale já to dělám hlavně pro... Ty až sorry, teďka jsem se jak svině. Já jsem to slyšel, je to ťapáň, tak to byl náš pes. A on když něco slyší, tak prostě úplně ty já jsem se lajk, že budeš čekat. No, možná začne ještě. No a co, o čem jsem to zase mluvil, ty jsem taky patlaný. Že... Že to expení není až tak zábavný, ale to dělám hlavně proto, protože si u toho tak jako uč... Tak se u toho dá dobře chillovat, za prvý. A za druhý... Mě to prostě baví. Baví mě to natáčet, nevím jak je to zábavný pro vás, ale mě to prostě natáčet baví. A rozhodně to chci tu sérii dotočit, ačkoliv vím, že to bude dost těžký a nebude to úplně extra záživný, zábavný. Tak si myslím, že to nějak zvládneme a ono celkově, ačkoliv je to divný, tak ta Hunter Story je prostě furt na tom kanále nejoblíbenější ze všech sérií, nejvíc se na ní koukáte. To samozřejmě moc děkuju a proto to nechci právě ukončit. Vždycky, když zavlačím něco novýho, tak prostě na tom polovina zhlédnutí, já nevím čím to je prostě. Prostě vás ta Hunter Story baví, jednoduše řečeno. Nebo aspoň teda, nechci si tady nějak fandit, jo. Ale vidím to podle lajku a zhlédnutí, no tak asi nedáváte lajky, jako jen tak, abyste se nenudili. Takže já tady mám ještě. Tyjo, kurňa, let's play, já jsem unavený. Něco tady vyhodíme, já to prodám u vendora, aspoň budu mít penízky pěkný. Vendor, tak. Vždycky na helpu. No, můžeš mi helpu. No. Já to nechci, už prodáme. Prodáme. Tak. Víte co, já potřebuji nějaký místečko, aspoň abych měl. Tyjo, to mě sere tady na tom, ještě na tom katáči, že prostě máte ty látky. Po 20, jo.
strašný. To na ofi, jistě víte, že to máte, teď nevím, jestli po 200, nebo po kolika, já už ani nevím. Ale dáme si tady tu stavku, protože ji za nic prodáme. A výborně, máme level 45, máme nový talent, opět, super. Vůbec nevím, co si mám dát. Vůbec se mi to nechce číst, takže na to sedu. Jejda, tyjo, já si teďkon stojím na šňůře od sluchátek. To je v prdeli. Tak, dobrý, už jsem zase tady. No a kouknu se, co mám dělat tady. Já myslím, že ten quest jsem se snažil, jo. Ten jsem se už jednou snažil plnit a bylo to úplně impossible. Takže já si půjdu udělat fetickou. A scenarion tenacity. No a ještě pár questů tu máme, tak to ještě chvilku vydrží. Máme asi 10 minut let's play, tak ještě bych chvilku... Vlastně nechci, aby to bylo dlouhý, jo. Takže ještě chviličku tomu dáme dneska, no. Tak. Slyšíte epickou hudbu v Eastern Plagueulands. Plagueulands. Samozřejmě tak se to nečte, jo. Ale prostě já to tak čtu. Takže who cares. A hlavně teda, o čem bych mohl s vámi ještě pokecat, je... Kdybych chtěl jít hrát prostě na nějaký fríčko, kdyby bylo dobrý PvP. Protože já mám... Ale no tak skákej ty vole. Protože já mám... že jo, tady sice na ISu jako 85, ale já nevím, prostě mě tady to PvP na tom ISu nějak extra ani nebere. Já jsem logoval třeba včera, o 9:30 večer. Nevím, jestli teda jako všichni už spíte, já si myslím, že o 9:30 večer většinou ještě hodně lidí hraje a prostě sotva to loglo 5 na 5, jo. Hlavně na tom ISu mě strašně mrzí, že už hrozně málo lidí hraje a XP postavy prostě. To je hrozná škoda, protože mě se prostě nechce jít na Twin a znovu XP 385. Já jsem do toho dal dost velkou část, jo. A sorry, jsem se musel napít. Já jsem do toho dal dost velkou část svého volného času a nebudu dávat znova takovou, abych hrál na serveru, který za chvilku zas prostě bude upadat, no. Takže prostě už proto se nechci přesunout, nemyslete si, já bych na ten Quintin klidně a i možná šel. Jako já nic proti němu až tak nemám, jako jo, když vím, že tam hrajou kokoti. Někteří teda, ale přijde všude najít normální lidi. Ale prostě tyjo, mi se tam nějak jako ani nechce jít znovu expit prostě další 85, to je prostě furt dokola. Furt dokola a pak to zase vyexpit na co z toho. Já bych šel prostě na nějaký instant, kde byste si zahráli prostě to PvP, ale prostě něco jak byl Defender. Škoda, že ho teda zrušili. To jsem teda nevěděl. Boltík mě to psal teda, že ho zrušili. Já jsem myslel, že on furt nějak existuje, ale že na něj nikdo nehraje a pak zjistím, že tam že fakt neexistuje, což je škoda, protože já bych na něj fakt rád zašel si zahrát. Ale myslím si, že bych mohl najít nějaký zahraniční private server a tam bychom si mohli nějaký to PvP pořádný dát. Nebo je tady ještě ta varianta, hele quest. Dobrý. To jde. Že když tak při nejhorším bychom mohli to PvP dát tady na ISu, ale to se mi upřímně moc nechce. Prostě nevím, proč mě tady nebaví, no. Není to ani kataklizm. Nevím prostě. Ty jo, sám ani nevím, proč je to nebaví, je to divný, jo. Ty jo, a už jsem si mu třeba prdel, kurva. Jump. Jele. Kde máme? Jo, tady je ten quest giver. Jo, ten quest si pamatuju, to jsem nedělával. Fuck je. Yeah. Tak a teď je tady někde quest, který zase nevím opět kde splnit. Frederick Castlon. Kde ho mám jít splnit?
Asi nikde. Tak a jdeme questit, jdeme questit. Jak to rychle máme. Máme tady zabít nějaký kunčuliny a Livingrod. Ten Livingrod očividně bude padat z těchto těch hajzlů. Takže to je úplně v pohodě. Koukneme se, jo, super. Livingrod, a já z těch Livingrodů mám co udělat, jo. Vezmu Livingrod, a co s tím? Počkej, to je nějaký záhadný quest, to ne. Jo. Konvuagetrod. Jo. Jasně, takže já vezmu sedm teda Livingrodů a udělám z nich jeden ten velký. So funny. A to jaký Alík zabijem ho. Jo, to bychom dobře poškolili. Mohli bychom ho pak zabít. Ten říká, že nevlezu do dveří. Tyjo, co to bylo? To nějaký bůh, ne? Tyjo, ale říká, že nemůžu do dveří, tak půjdu zabít toho Alíka. Ne, ty už nemůžu ani zpátky. Zdar. Myslíte, že po mně půjde? Co myslíte? To si děláš prdel. Tak to ne, kámo. Tak to ne. Tak to ne, vole. Žádný takový, vole. Ty po mně útočit nebudeš. Ty po mně útočit nebudeš. Ty kundi bále. Co myslíš, že tě ne... Že... Ježiši. Jsi jako myslel, že mě tady poškolíš, co? To ani náhodou. Já jsem myslnul. Ty jsi zase netrefil. Ty spiriti nezajímají. Těch Livingrodů potřebuju víc, že jo? Tyhle, to si děláš prdel, co je tohle za kokota? LOL. LOL. Kurně, kdybych si neměl moc mat. Oh, šajze. Pojď, pojď. Ty vole. Když mám to tady být dost drsný. Hele, ani nemám peta vyvolanýho. Když se radši vyvolám bavouka, protože teď to bude úplný PvPčko. Ty krávo. Fuj, vůbec u toho nemůžu nic říkat, protože jsem do toho tak zaujatý do té hry. Proč po mně ten Alík jde, já mu nic neudělal, bože. To chápu, ale chápu, že nemá rád Hordu a taky nemám rád Alianci, ale tak jako... Snad jsme lidi, ne, oba za tím počítačem. A nebudu to brát jako život, je to jen hra, viď? Krávo, tady zase je. Jsou OP pro. O do píči, to mě jde. To je zmrt. To je zmrt, do píči. Se napiju. Velký XP mě fakt nebaví, víš, vás to je nějaký kokode. A ta hra mi zase načítá 3 hodiny, ty vole. To budu dlouho jako kot. Nic, ale bude to 20 minut za chvilku, takže já myslím, že až se respawnem a zabijem ho, tak bude pravá chvíle to ukončit zase. Že ty díly nemá cenu dělat prostě další. Bude jich víc prostě, ale budou kratší, no. Zajímavé, zajímavé. Nevím, co se tady mám dělat. Nějaký sračky tady někde brát.
Kde je, on radši zdrhl, co? Protože víš, že jsem moc OP na ní. Ty jo, já nemám... Neříkej, že tam jde. Jo, dej tam tu druhou. Fakt, ty vole, logika. No nic, Alík nám asi utekl a na ten zbytek se podíváme až v příštím díle, protože já stejně netuším, co dělat. Tady zabijeme poslední tuhle krávu. Jsou OP. Livingro, tak už máme 4, dobrý. A zbytek uděláme v příštím díle, takže doufám, že se vám aspoň trošičku díl líbil. Jestli jo, to zanechte like, comment, subscribe. A pro dnešní díl už jenom čau čau.